kteří si uvědomili léčivé vlastnosti zdejší termální vody, patřil i vyučený tesař z Vorarlberska Edwin Lutz. Ono to ale bylo trochu jinak. Ve skutečnosti to byla moje žena, která mi říkávala, vy jste navrtali termální pramen, který má léčivé účinky. Na základě toho mě přemlouvala, abych se přeškolil. A to jsem si myslel, že podnikatelského ducha mám v naší rodině jenom já. Žena pořád říkala, co kdybychom toho využili a něco tu vybudovali. A tak jsem ji poslechl. Pan Lutz poslechl svou ženu, s níž se seznámil během sezónních prací ve Švýcarsku. Stal se masérem a lázeňským terapeutem a v roce 1969 se spolu přestěhovali do jejího rodného Bleibergu. Bývalou čerpací stanici postupně přebudovali na jeden z prvních lázeňských domů v rychle se rozvíjejícím lázeňském městě. Na své životní dílo je právě pyšný. Musím říct, že tenhle dům jsem vlastně zaplatil hned dvakrát. Jednou bance a jednou ještě řemeslníkům. Tak se to tehdy totiž dělalo. Rodák z Vorarlberska vložil už dávno osud svého hotýlku do rukou další generace. Dnes ho vede k jeho spokojenosti jeho snacha Sabine a syn Edwin. Mladí vedou hotel přesně podle mých představ. Takže si nestěžuju. Mám kde bydlet a nic mi vlastně nechybí. Das ist schön, ja?